převýšení, ne stoupání, ne rozhledové poměry. Takže to skončí, ještě to byl takový kontroling té dráhy, pokud se něco nezměnilo, ta konstrukce pevná, stabilní, nehrozí žádná újma, ale je zapotřebí před samotným přejezdem skutečně to zkontrolovat, jestli se to chová stejně. Takže pokus z této strany najíždí, stoupá, najíždí nahoru, normálně pokračuje, vyjel tam nahoru a je nahoře. Je nahoře z obrácené strany, sluníčko mu nesvítí do obličeje, má je za zády a řekněme, že ten sjezd je snazší. Řekněme, že je snazší, ale to nikdo neví, to ví jenom on. Ale je to tak, je dneska už po druhé na této překážce je nahoře a chystá se k tomu samotnému sjezdu, řekněme, že je mírnější, že je plynulejší, ale skutečně to dokáže si ohodnotit jenom on. Sjezd směrem dolů, rychlý, motorová brzda, ale je